Jsou rychlí kola, co? To jsou smrti jedna za druhou. Ale já to zlomím. Minule už to jakž tak šlo. Jenom jsem měl málo man. Takže začínáme s dvouma manama. Tohle to nemám rád. To věští pořád ty příšery, které jdou skrz štít. A teď tohle věští ještě jeden speciální hnusný skill, který ničí many po třech. To taky není vůbec dobrý. Teď bych si potřeboval enchantnout many, aby mi na ně nemohl cílit. Protože po třech se krásně dá vymazat hodně man a pak člověk nemá nic. Poisony tady mít nebude, koukám na jeho many, takže si tohleto vyložím rovnou. Můžu klidně. To mi nevadí. A on má štít, který redukuje o 3, že jo? Jo. A ještě tenhle ten ničič. No, nemám rád, když mi šahají na ty permanenty, to nedělejte. Sakra, bych mu to potřeboval zdemolovat. Takže nic, no. Já mám taky. Já ho vyložím a on mi o 2 kolo hned sejme. 10, 12, pěkně. 2 many mám. S tím se dá něco dělat. No a co teď, jako? Když nic nevyložím, tak mi zničí manu, zůstane mi jedna. Když vyložím štít, tak mi zničí štít. Když vyložím tohle, tak mi zničí tohle. Nemůžu vyložit nic? Musím vyložit aspoň 2 věci na jednou. Aby mi zničil jenom jednu a ta druhá mi zůstala. Na chvíli. Že to mi stejně nepomůže, on je chytrej. Bych potřeboval, aby mi zůstala tahle, kterou stejně ještě nemůžu vyložit. A to se nestane. Takže já něco zahodím. Mohl bych je poiznout, ale... To neudělám. Zahodím tady ten kopírák. 2 many, pane bože, to nejde s tím hrát. Je ono zatlouk do země, takže s ním už nic neudělám takhle napřímo. No ne. Prostě abych něco mohl zničit, bych mu to potřeboval. A pak bych si vyložil štít. Ne, nemá cenu vykládat štít. To je 100% jistota, že ho zničí. Tak já hodím ten poison zbytečně, abych nemusel zázovat kartu. Tímhle to celý zkazil, touhle zbraní. Nebo kdyby mi přišly nějaký many. A hele. A teď už má zase málo životnosti. Takže takhle bych udělal. Vyložil bych štít, ten on chce hodně ničit. Pak bych vyložil tuhle zbraň. A jelikož jsem na pokraji smrti, tak ještě můžu vyložit tohle. To jsou 3 lákadla, který on chce touhle zbraní zničit. A pokud není úplně blbej, tak mi zničí tuhle. Pokud je blbej, mi zničí tohle. Nebo něco jiného. A potom touhle zbraní já zničím tu jeho. Ale to mi bude stejně na nic, protože mám málo životnosti a už nepřežiju. Ale uvidíme. Já si typu, že zničí tohle. Tohle by mělo zničit. Tu zbraň moji. Není blbej. No to tak tohle mi mělo přijít dřív. Tohleto. Ale díky tomu, že mi zničil zbraň, tak mi nezničil štít a neudělal do mě žádný zranění. Takže za prvý. Rozhodně mu zničím zbraň a teď ještě přemýšlím, jestli si mám skopírovat jeho kartu. Ne. Budu šetřit many a budu doufat, že mi přijde štít. Tak já zničím mu tohle. A teď uvidíme, jestli si to tam dá znova, jestli to má v ruce ještě několikrát. Potom dám si sem aspoň tady to střílení a jdem dál. Tak co, vloží to tam?
On si sem dal M, aby ignoroval štít, takže do mě stejně klepe. To není dobrý. Kdybych měl aspoň nějaký money, mohl bych něco dělat. Mohl bych mu otočit útok. Ale takhle se nedá dělat nic. Takže další kolo, kdyby se nic nezměnilo, tak bych další kolo přežil. A když si teďka skopčím kartu, tak mi něco přijde. Já to za prvý stejně nebudu moc použít, protože mám málo mám. A za druhý bych neměl už na další štít, ale ono je to stejně jedno. Protože tady proti tomu nemám v obranu. Oni to říkám, skopíroval jsem si jeho kartu, kterou on stejně teďka vyloží, takže mě dorazí, i kdybych se zbavil tady týhle mrchy. No. Škoda. Zrovna to nevypadalo to úplně špatně. Jediné, co mě tady zabilo, byly ty dvě many, které mám. S tím se nedá žít. Ještě můžu hodit pandemonium. Takže ho hodím. No. A ještě si skopčím jeho kartu. No. Můžu označit příšeru. A teďka, kdybych tady měl nějaký svoje, tak útok nejde do něj, ale jde do té příšery. Což stejně nemám, takže mi je to na nic. A teď mi skončí i štít, takže stejně je to prohraný. No teďka mi to přišlo už nějaký delší. 11 kol jsem přežil. Lepším se.